Ondřej Palát o první třetině. Ondřej, určujete tempo hry, jste spokojeni, jak to zatím probíhá? Jo, já myslím, že jo. Měli jsme tam dobré střely, hodně šancí. Myslím, že hrám dobře. Dařilo se vám i ten forechecking, jak je tohle důležité pro tým? Tak asi jo, taky brání střední pásmo podobně jak my, takže musíme se to nahodit a být dobrý na tom forechecku a myslím, že se nám to daří zatím. Taky zůstat v klidu, jak se vám vlastně daří odprostit se od toho, že to je finále mistrovství světa a brát to jako normální zápas a dodržovat tu taktiku? Ne, tak prostě musíme hrát, jak jsme hráli doposud týmově. Užít si to prostě, je to neskutečná atmosféra. Hrajeme zatím dobře, musíme pokračovat. Díky. Český tlak pokračuje. Jednu šanci tam měli Dominik Kubalík, tam na kraje druhé třetiny. Co chybělo? Lepší provedení, nevím. Snažíme se tam dostat, nalazujeme od někoho koučů, snažíme se být kolem brány. Zatím si to cestu nenašlo, ale věřím, že to najde. To hrozně disciplinovaný, jak se prokousat tímhle tím vším. My musíme prostě víc do toho jít. Hodně se točit, odskakovat si, nebejt ve stojce, protože samozřejmě potom se to lepší brání, takže co nejvíc pohybu a hodně puku, že pak se to samozřejmě, jak se to začne odrážet, tak je to hrozně těžké. Jak čas pokračuje, je to pořád 0-0, cítíte na sobě větší tlak? Ne, já to ne, určitě ne. Myslím, že u nás taky ne, prostě si nějakým půjdeme a zvládneme. Super, děkuju. Český tým výborně kombinuje přes střední pásmo. Kubalík nabízí se tam nečas. Červenka po 14 letech mistr světa. To se asi neumrzí, ale doma je to úplně něco jiného. Jo, dlouhý čekání, ale asi to nemohlo přijít lepší chvíli, než tady doma. Před těma lidma je to neskutečný. Hrozně si to užívám. Co bylo nejdůležitější, nemyslím třeba jenom dnes, ale vůbec během celého toho turnaje? To nevím. Protože já jsem vlastně tam nezažila nějaký jako mě velký kritický moment, že pořád prostě jsem viděla tu sílu týmu. Já už jsem o tom mluvil vlastně během té skupiny, že prostě s těma papírově slabšíma soupeřema nebo s těma povinnýma bodama, co se spočítalo, tak jsme prostě dokázali obrátit zápasy a zvládnout to. A bylo to díky těm lidem, díky tomu, že prostě před tímhle publikem každý ten zápas byl speciální a říkám, my jsme si to strašně užili a moc jsme nemluvili o ničem velkým, ale šli jsme si zatím. Jak byste jako kapitán charakterizoval ten tým? Co můžete říct o tom týmu? Já si myslím, že se pokaždý předvedli týmový výkon. I když přijeli kluci jako Pasta, Neči, Zachyš, tak hned zapadli do toho týmu a tím se nám prostě zvednul ten talent a přišli hráči, kteří můžou rozhodnout zápasami, ale pořád všechno podřídili tomu týmu a říkám, myslím si, že to bylo hlavně tím, jak týmově se hrálo. Poslední věc, teď už máte otvírák. Já už jsem ho dostal během šampionátu a bude potřeba. No. Super, díky. Já nemám slov, upřímně nemám slov, je to prostě splněnej sen, že prostě vyrůstáš s tím, že chceš někdy vyhrát a udělat to před domácím publikem, prostě neuvěřitelný a to je něco, na co nikdy nezapomenu, prostě neuvěřitelný. Mě by zajímalo, jestli třeba děláte jogu, nebo meditujete, nebo prostě, jste úplně mistr zenu, kde berete ten klid? Nevím, prostě beru to tak, že to je zápas a buď se to překlopí na jednu nebo na druhou stranu a nevím, prostě tak to beru a snažím se klukům prostě pomoct co nejvíc a prostě věřil jsem, my jsme celý ten zápas tlačili, šlo vidět, že jim docházeli potom síly a potom jak jsme dali gól, tak oni vlastně čapli druhý dech a ještě se to snažili otočit, ale kam kluci prostě zase blokovali, ukázali tu bojovnost a prostě klobouk dolů před něma, protože celý turnaj hráli neuvěřitelně a prostě jsme moc šťastní. Vy jste zase zkoušel dát góla. Jo, Pasta mě říkal, že jsem se s prominutím nepo. že mu zatrnulo, ale tak co, no, tak nevím, no, žijeme jenom jednou, že? A kdy třeba zatrnulo vám? To tak nevím, ale tak prostě nevím, no, tak já to tady říkám celý turnaj, já prostě jdu puk po puku a prostě, že jo, někdy to je bez gólu, někdy to je s gólem a je to prostě, jako nikdy mě nějak nezatrnulo, prostě jsem se snažil jít situaci po situaci a kdyby to tam padlo, tak by to tam padlo, a když to nepadlo, tak se nepadlo. Je to prostě to nevěřitelné. Máte v Bedřichovicích nějakou sochu třeba na návsi?
To já nevím, no já nevím, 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 jestli to nebude nějaká páska, když budu projíždět zpátky, ale nevím, tak samozřejmě těším se domů, ale těším se na ty oslavy tady a bude to neuvěřitelné. Super, díky, tak slavte. Andres Ambil nevěřícně zírá na poslední scénu tohoto dramatu.